Chiyadvaita Radha Shivasti Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Nama Om Vishnu Padaya Krishna Vastaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Tinamane Namaste Saraswati Devi Gaurvani Pacharini Nirvishesha Sunyavadi Paskachayita Satarati Srila Prabhupada Ki. So about nearly 1 year ago I started to work on a project. It didn't start as a conscious project. Because I was being asked to present certain chapters of the 10th canto about Vrindavan, about Krishna's Vrindavan pastimes, to present it to the Bhaktivedanta students. Já jsem měl prezentovat některé kapitoly z 10. kanta těm Bhaktivedanta studentům. So the Bhaktivedanta students is the highest study of the Bhagavatam. No, to studium Bhaktivedanta je nejvyšší studium Bhagavatam. So I started to study these chapters in the Bhagavatam. Takže jsem začal studovat tyto kapitoly v Bhagavatamu. And of course we don't have Srila Prabhupada's purports on these pastimes, especially from after chapter 15 in the 10th canto. No, samozřejmě my nemáme komentáře Šrily Prabhupády k těmto kapitolám, speciálně po 15. kapitole 10. zpěvu. Of course we have Prabhupada's Krishna book. Ale samozřejmě máme Prabhupádovu Krishna knihu. Which is also the Bhagavatam, but mixed with philosophy so that we understand it correctly. Což je vlastně také Bhagavatam, ale je to smícháno s filozofií, aby jsme to správně pochopili. But usually on these chapters we have commentaries of our previous acharyas. A většinou máme komentáře k předchozích acharyů k těmto kapitolám. Always commentaries of the Sarartha Darshini, the commentary of Vishwanath Chakravarti Thakur. Máme Sarartha Darshini, komentář Vishwanath Chakravarti Thakura. There are also commentaries of Jiva Goswami. Pak jsou komentáře Jivy Goswamiho. And Jiva Goswami is disciple of Sanatana Goswami. So there are also commentaries of Sanatana Goswami. Jiva Goswami je žák Sanatana Goswamiho, tak máme i jeho komentáře. Even commentaries of the original or the first commentator of the Bhagavatam, which is Sridhar Swami. A pak máme komentář původního komentátora Bhagavatamu Sridhara Swami. So, of course, there is Prabhupada's Krishna book. Samozřejmě máme Prabhupádovu Krishna knížku. We get also commentaries from that. Takže z toho taky můžeme získat ten komentář. And then you have the original verses of the Bhagavatam. No a pak máme ty původní verše Bhagavatamu. As I mixed everything together. Takže já jsem to smíchal všechno dohromady. In one story. Do jednoho příběhu. But all referenced. Ale všechno to má ty reference. So in footnotes you can find where it comes from. Takže v těch poznámkách pod čarou můžete zjistit, odkud to pochází. That is something what has not yet been done as far as I know. Pokud já vím, tak tohle nikdo ještě neudělal. But additionally, I listened a lot of lectures of my Guru Maharaj, Bhakti Charamaj. Navíc jsem ještě poslouchal hodně přednášek mého Guru Maharaja Bhakti Charu Swamiho. He never spoke, as far as I know, about these pastimes directly. A co já vím, tak on nikdy přímo nemluvil o těchto zábavách. But in these pastimes many principles are explained
which she explained in lectures. So. Ale v těch zábavách je mnoho určitých principů, které můj Guru Maharaj vysvětloval ve svých přednáškách. So I mixed them also between, but it's referenced also. Takže já jsem to do toho taky přimíchal a jsou k tomu reference v tom taky. But before I start to speak about Krishna's Vrindavan pastime, ale předtím, než začnu mluvit o Krishnových zábavách ve Vrindavanu, I want to give an introduction this evening. Tak dneska večer chci udělat takový úvod. Of course, we are speaking about the Bhagavatam. My mluvíme o Bhagavatamu. Actually, the entire Bhagavatam is a summary. V skutečnosti celý Bhagavatam je shrnutí. That Krishna's pastimes in the Bhagavatam are only given in the Bhagavatam in brief, short. Ve skutečnosti Krishnovy zábavy v Bhagavatamu jsou dány pouze zkráceně, ve zkratce. But they are much more elaborately explained in the Puranas, ale mnohem podrobněji jsou vysvětleny v Puránách, in the Samhitách and in the Champus. a v různých knihách zvaných Champu. Who knows what a Champu is? Kdo ví, co je to Champu? No. No. You know what a Purana is? Vy víte, co je Purana? Purana means old histories. Purana znamená stará historie. The Champus are different. Ale ty Champu jsou jiné. That like we have Gopal Champu. Máme knihu Gopal Champu. Who wrote Gopal Champu? Kdo napsal tuhle knihu Gopal Champu? Jiva Goswami. Very good. Ano, správně, Jiva Goswami. That in Gopal Champu, Jiva Goswami describes elaborately Govardhan Puja. Že v Gopal Champu Jiva Goswami velice podrobně popisuje Govardhan Puju. So I will use some of his writings in describing chapter 24 and 25 of the 10th canto. Některé věci, co on tam píše, tak já používám již v tom svém popisu těch kapitol 24 a 25. Garga Muni wrote Garga Samhita. Dále Garga Muni napsal Garga Samhitu. Garga Samhita is translated by or edited by Danavir Goswami. Beautiful books. Garga Samhitu editoval a přeložil Danavir Goswami, jsou to nádherné knihy. If you want to buy the whole set, $600 only. Tak když si chcete koupit celý ten set, tak to je jenom $600. I spoke with Ashuta Gotra Prabhu, of course. Mluvil jsem o tom s Ashuta Gotrou, samozřejmě. But I'm also using the Garga Samhita. Já většinou používám tu Garga Samhitu. That all these pastimes, well, what is a champu? A champu is a mixture of scriptures and commentaries on a pastime. Takže ta kniha Champu znamená, že to je směs písem a zároveň komentářů k těm zábavám. It's a mixture of verses and prose. Je to směs veršů a prózy. That's technically a champu. Takže toto it's je a mixture of prose and verses. Technický význam toho slova champu. To je směs prózy a veršů, poezie. So in this Puranas, Garga Samhita, all these pastimes have been described in detail. Takže tyto zábavy v Puránách a Samhitách, Garga Samhitě byly popsány do detailu. But Krishna's pastimes are vast, expansive. Ale Krishnovy zábavy jsou obrovské a expandující se. Srila Prabhupada reminded us many times to be careful with Krishna's Vrindavan pastimes. Prabhupada nás napomínal mnohokrát, aby jsme byli opatrní ohledně
Krišnových zábav ve Vrindavanu. Especially when it relates to Krishna's relationship with the gopis. Specificky, co se týče Krišnových vztahu s gopími. This is the most intimate part of Krishna's pastimes. To je ta nejdůvěrnější část Krišnových zábav. Therefore, Srila Prabhupada gave us a systematic process of approaching. Proto Srila Prabhupada nám dal takový systematický proces, jak k tomu přistupovat. First, we have to understand that Krishna is the Supreme Personality of Godhead. Get a clear understanding from Bhagavad Gita who Krishna is. Nejdřív musíme jí zcela jasně pochopit, kdo je Krishna, že on je nejvyšší osobnost božství a musíme zcela jasně pochopit z Bhagavad Gity, kdo je Krishna, že je nejvyšší osobnost božství. Not so much from the verses of Bhagavad Gita, but from the Bhaktivedanta purport. A ani ne tak z veršů Bhagavad Gity, ale spíše z těch Bhaktivedantových komentářů. That is why it's important to study Bhagavad Gita as a preliminary step. Proto jako předběžný krok je velmi důležité studovat Bhagavad Gita. In Bhagavad Gita, Krishna himself is speaking. V Bhagavad Gita mluví Pán Krishna samotný. But in Bhagavad Gita we can see in Bhagavad Gita we can see that Krishna is hesitating to speak about himself. V Bhagavad Gita můžeme vidět, si všimnout, že Krishna váhá a nechce se mu mluvit sám o sobě. That of course, how can one blow one's own trumpet? Samozřejmě, jak by někdo mohl, bych řekl, opěvovat sám sebe, nebo troubit na svou vlastní trumpetu. And saying, I'm this, I'm that. A říkat o sobě, já jsem to, já jsem tam. So Krishna is hesitating, and therefore he speaks many times in an indirect way. Proto Krishna trošku váhá a mnohokrát mluví takovým nepřímým způsobem. Like in 1861, Bhagavad Gita 1861. Ishvara Sarva Bhutanam Ritisayuna Tishtati. That it says, the Supreme Lord is in everyone's heart, Krishna says. Krishna říká, nejvyšší Pán je v srdcích všech. He's not saying I'm situated in everyone's heart. Neříká, já jsem umístěn v srdcích všech. Although before, yes, there is a verse where it very clearly says, I'm the super soul in everyone's heart. Ačkoliv tam předtím byl jeden verš, kde velice jasně řekl, že ano, já jsem na duše v srdcích všech. But it's not saying I'm situated in everyone's heart. It's the Supreme Lord. Takže on neříká, já jsem v srdcích všech, ale nejvyšší Pán je v srdcích. Of course, in some sense it's true. Samozřejmě v nějakém smyslu je to pravda. Krishna is not situated in everyone's heart. It's Krishna's expansion as a super soul. Okay. Krishna není umístěn v srdcích všech, je to Krishnova expanze na duše, která tam je. But Krishna is hesitating, revealing his own identity. Krishna váhá ve vyjevování své vlastní identity. But from the Bhagavad Gita we get a clear understanding. Z Bhagavad Gita dostaneme jasné pochopení. From Bhagavad Gita we understand that our actual identity is spiritual. A z Bhagavad Gita pochopíme, že naše skutečná identita je duchovní. So we are not his body. Nejsme tohle tělo. Although we tend to identify with the body. Ačkoliv máme tendenci se stotožňovat s tělem. But our actual identity is not the body. Naše skutečná totožnost není tělesná. Why do we identify with the body? A proč se stotožňujeme s tělem? Because we are in the body. Protože jsme v tom těle. When I leave, the body becomes dead. Když já odejdu, tak to tělo se stane mrtvým. So in that way we can understand our identity is spiritual. Tím způsobem můžeme pochopit, že naše totožnost je duchovní. That brings us to another point. To nás přivádí k dalšímu bodu. Beyond this material nature, there is another reality. Nad touto hmotou přírodou je jiná realita. The spiritual reality. Duchovní realita. The spiritual nature. Duchovní příroda.
And the characteristics of the identity of the soul have been described. And then Krishna is revealing his identity. A potom je tam popsaná ta identita té duchovní duše a potom Krishna vyjevuje svoji totožnost. So he is the supreme spiritual personality. Takže on je nejvyšší duchovní osobnost. In Bhagavad Gita I give so many instructions. V Bhagavad Gita dává tolik pokynů. Moral instructions, Morálních pokynů, social instructions, sociálních pokynů, ethical instructions, etických pokynů, philosophical instructions. filozofických pokynů. All these instructions are given in Bhagavad Gita. Všechny tyto pokyny jsou v Bhagavad Gita. But finally Krishna makes a point. Ale nakonec Krishna udělá ten bod. You surrender unto me. Odevzdej se mi. The goal of life is to surrender unto me, Krishna says. Krishna říká, cílem života je odevzdat se mi. Why? Proč? Because he's the supreme personality of Godhead. Protože on je nejvyšší osobnost božství. And then he says, when you surrender to me, all your problems are solved. A pak říká, když se mi odevzdáš, všechny tvoje problémy jsou vyřešeny. Aham tvam sarva pababhyo mokshaishyami ma chucha. I shall deliver you from all your sinful reactions. Já tě osvobodím od všech tvých hříšných reakcí. So what are our problems? Co jsou naše problémy? Actually our problems are pap. Skutečně náš problém je pápa. Pap means sinful activities. Pápa znamená hříšné činnosti. Pious activities do not create problems. Zbožné činnosti nevytváří problémy. But Lord Krishna will deliver you from the reactions of all sinful activities. Pán Krishna tě osvobodí od reakcí všech hříšných činností. It means your life will be free from all difficulties. Znamená, že tvůj život se zbaví veškerých problémů. Therefore at the end Krishna is saying, Machucha, don't worry about it. Proto nakonec Krishna říká, Mášuča, neboj se. Because what you get is far beyond coming free from sinful reactions. Protože to, co ty dostaneš, je mnohem vyšší než nějaké zbavení ze hříšných reakcí. It means you will be nicely situated in material nature. Znamená, že budeš pěkně umístěn v té přírodě. That's good. To je dobré. But if you surrender to Krishna, then you will be out of material nature. No, ale když se odezdáš Krishnovi, tak budeš nad hmotnou přírodou nebo mimo. Piety gives us material enjoyment. Zbožnost nám dává hmotný požitek. But even if you get a lot of enjoyment, suffering is inevitable in material nature. Ale v hmotné přírodě, i když dostaneš hodně požitku, tak it's bound to come, still you have to suffer. Stejně to utrpení musí přijít, stejně musíš trpět. Just after the day, night is coming. Prostě jako když po dni přijde noc. We cannot avoid that. Suffering is bound to be there in material life. Tomu se nedá vyhnout, prostě v hmotném životě musí být utrpení. Therefore our ultimate consideration is to get out of material nature. Proto nejvyšší cíl je dostat se mimo hmotnou přírodu. Get out of the suffering condition. Dostat se z toho utrpení. And Krishna is pointing that out. You get out, this is the way to liberation. A Krishna poukazuje, že toto je cesta osvobození, dostat se pryč. No, what you get is beyond liberation. Ale ne, my se chceme dostat ještě nad osvobození. And what is beyond liberation? A co je nad osvobozením? Is reviving your loving relationship with Krishna. To je obnovit svůj láskyplný vztah ke Krishnovi. And that loving relationship is a source of unending joy. A tento láskyplný vztah je zdrojem nekonečné radosti. But Krishna is not mentioning that in Bhagavad Gita. Ale tohle Krishna nezmiňuje v Bhagavad Gita. Therefore we need to go to Srimad Bhagavatam. A proto musíme pokračovat k Srimad Bhagavatam. Krishna is hesitating to speak about himself in Bhagavad Gita. V Bhagavad Gita Krishna váhá, aby mluvil sám o sobě.
But Krishna's devotees, when they speak about Krishna, then there is no limit about how they glorify Krishna. And that is Srimad Bhagavatam. Ale když Krišnovi oddaní mluví o Krišnovi, tak tam není žádné omezení, žádný limit v tom jejich opěvování Krišny a toto nacházíme ve Srimad Bhagavatam. Srimad Bhagavatam is devotees' glorification of the Supreme Personality of Godhead. Srimad Bhagavatam je opěvování oddaných nejvyššího Pána. So a clear understanding of Krishna, the Supreme Personality of Godhead, comes from the Bhagavatam. Takže jasné pochopení o Krišnovi, nejvyšší osobnosti božství, pochází z Bhagavatam. But when we approach the Bhagavatam, we have to do it canto by canto. Ale když přistupujeme k Bhagavatamu, tak to musíme dělat postupně, zpěv po zpěvu. First we approach Krishna's lotus feet. Nejdřív přistoupíme ke Krišnovým lotosovým nohám. First and second canto. Což je první a druhý zpěv. These are his lotus feet. To jsou jeho lotosové nohy. Third and fourth canto are his thighs. Třetí a čtvrtý zpěv jsou jeho stehna. Fifth canto is abdomen. Pátý kanto je jeho břicho. Sixth canto is his chest. Šestý zpěv jeho hruď. Seventh and eighth canto are his arms. Sedmý a osmý zpěv jeho ruce. Ninth canto is the neck. Devátý zpěv jeho krk. Tenth canto is the smiling face. A desátý zpěv jeho usmívavá tvář. We don't go straight to his lotus face. Takže my nikdy nejdeme přímo k jeho lotosové tváři. Because you may fail to recognize who Krishna really is. Protože byste nemuseli rozpoznat, kdo opravdu Krishna je. Therefore first Bhagavad Gita, Proto nejdřív Bhagavad Gita, then Srimad Bhagavatam canto by canto. potom čteme Bhagavatam zpěv po zpěvu. That is how we become qualified to enter Krishna's pastime. A teprve potom jsme kvalifikovaní vstoupit do Krishnových zábav. So Srila Prabhupada gave us Krishna book, Takže Srila Prabhupada nám dal Krishna knížku, indicating you can get to Krishna's pastimes directly, but with the proper understanding with the Bhaktivedanta purpose. A tím vlastně zdůrazňuje, že vy můžete přistoupit těm Krishnovým zábavám přímo, ale pouze se správným pochopením skrze ty Bhaktivedantové komentáře. So the purpose of the Bhagavatam is to recognize Krishna, to know Krishna. Takže cílem Bhagavatamu je rozpoznat a poznat Krishnu. And to know Krishna means to know Krishna in Vrindavan. A znát Krishnu znamená znát Krishnu ve Vrindavanu. And that brings us to Vrindavan pastimes. A to nás přivádí k vrindavanským zábavám. I'm starting with chapter 23. Začínáme s kapitolou 23. The Brahman's wives blessed. Požehnání brahmanských žen. This pastime shows us that the practice of bhakti yoga Tato zábava nám ukazuje, že praktikování bhakti yogi is a very deeply effective path for attaining love of God. je velice hluboce efektivní cesta pro dosažení lásky k Bohu. And attain the highest stage of self-realization. A dosažení nejvyšší úrovně seberealizace. If one follows this simple method, Když někdo následuje tuhle jednoduchou metodu, one can easily let go of family attachments, se může snadno zbavit připoutanosti k rodině, become fearless, zbavit se strachu, rise above sense enjoyment, dostat se nad smyslový požitek and free oneself from the desire for profit, praise, recognition. a zbavit se tužeb po zisku, uctívání a rozpoznání. So those who seek to escape karmic victimization due to past actions and reactions, Takže ti, kdo se chtějí vyhnout těm hříšným reakcím za své minulé činy and are embracing this practice of bhakti yoga as described in this chapter, a obejmou tu praxi bhakti yogi, která se popisuje v této kapitole, they are very fortunate. takové osoby mají velké štěstí.
constant absorption in Lord Krishna's names and his pastimes Neustále ponoření do Krišnových jmen a jeho zábav is the remedy for all troubled souls. je lék pro všechny topící duše. The remedy. To je lék. So the power of this remedy is demonstrated by these pastimes of the ritualistic Brahman's wives. Síla tohoto léku je demonstrovaná právě na tom příkladu těch brahmanských žen. We find the narration of this pastime in the 23rd chapter of the 10th canto. Toto vyprávění je v 23. kapitole 10. zpěvu. By studying this chapter in detail, one learns how these fortunate ladies became self-realized. Když studujeme detailně tu kapitolu, tak zjistíme, jak tyto brahmanské ženy dosáhly seberealizace. How they became fearless. Jak se zbavili strachu. How they gave up family attachment. Jak se zbavili připoutanosti k rodině. So in this pastime, the Lord is contrasting the lack of devotion of the ritualistic Brahmins. No love for Krishna. V této zábavě vlastně je kontrast mezi těmi ritualistickými brahmany, kteří neměli žádnou lásku ke Krišnovi. They are performing karma kanda rituals for elevation to svarga. Vykonávali rituální oběti, aby se dostali na svargu. But their wives, they have developed unalloyed devotion for Krishna. Ale jejich manželky rozvinuli rizí oddanost ke Krišnovi. So we can learn from this pastime how these wives of these Brahmins, how they developed love for Krishna. Že se můžeme se to zábavy poučit, jak ty manželky dosáhly lásky ke Krišnovi. Look at the methods they used for nourishing their attachment to Krishna. Podívejte se na metody, které používali, aby vyživovali svoji připoutanost ke Krišnovi. And now they attained Krishna's mercy. A jak získali Krišnovu milost? Any questions so far? Nějaké otázky k tomuto zatím? Yes? Tak ještě já jsem chtěl zeptat, když ta desítka vlastně končí na toho 8. Tam ještě 11, 12, to jsou jakoby teda, co, jakoby, Jo. nebo jakam to vede? You said the 10th canto is the Krishna's smiling face, so what about the 11th and 12th canto? What it symbolizes? Yeah, the 11th and 12th canto. 11th canto, factually, with the 10th canto, the Bhagavatam is finished. Ve skutečnosti Bhagavatam končí 10. zpěvem. But the 11th canto repeats the most important things. Ale 11. zpěv vlastně opakuje, shrnuje ty nejdůležitější věci. And gives additional information. A dává nějaké dodatečné informace. This is the Uddhav Gita, mostly. Většinou Uddhava Gita. Like this morning, we discussed chapter 17, that the Varnashram system. Dneska ráno jsme mluvili na 17. kapitolu Varnášramský systém. But that is also explained in the 7th canto, chapter 12 till 15. A to stejné bylo vysvětleno 11 till 15. v 7. zpěvu kapitola 11 až 15. But here we get more details. Ale zde dostáváme ještě více detailů. That it's difficult. The Uddhav Gita contains also the knowledge of Bhagavad Gita. Uddhava Gita obsahuje i poznání Bhagavad Gita. It's more, it's systematic in another way. Takže je to takovým jiným způsobem systematické. It describes first 24 spiritual masters, how to learn from material nature. Nejdřív popisuje 21 duchovních mistrů, jak se učit od hmotné přírody. Then it describes symptoms of conditioned souls. Popisuje příznaky podmíněných duší. Then it describes symptoms
of liberated souls. Dále příznaky osvobozených duší. Then it's described how to go from the condition to the liberated soul. Pak je popsáno, jak se dostat z toho podmíněného do osvobozeného stavu. When one has attained the liberated position, A když se někdo dostal na úroveň osvobození, then Krishna, he has to speak about Vrindavan. He speaks again about Vraja Bhakti. a pak Krishna znovu musí mluvit o Vrindavanu, o Vraja Bhakti. And he explains how to attain Vraja Bhakti. A vysvětluje, jak dosáhnout Vraja Bhakti. And after that he speaks about the Varnashram and so, and then further about the Avanti Brahman and so on. A dál mluví So many, and then he speaks about deity worship, all the principles of deity worship. potom dál mluví zase o Varnášramě, pak je ten Avanti Brahmana a nakonec Krishna mluví o uctívání božstev. Yeah, but it's the same knowledge, but with different details, different angles. Že je to stejné poznání s různými detaily a z různých úhlů. It's an addition, Je to prostě dodatek, but an important one, ale důležitý. because it contains all basic knowledge. Že obsahuje veškeré základní poznání. Because it's a message from Krishna to the sages of Badarika. Je to poselství od Krishny svědců z Badariku. And he gave Uddhav the mission to visit his sages and to give the message. And that's the Uddhav Gita. A Krishna řekl Uddhavovi, aby vzal to poselství a dal to těm svědcům, a to je právě ta Uddhava Gita. But on the way we know that Uddhav met Vidura. Ale víme, že na cestě Uddhava potkal Viduru. And we hear from him in the third or fourth canto. Sorry? We hear of him in the third canto, fourth canto. A o Vidurovi se dozvídáme ve 3. a 4. zpěvu. And afterwards, Uddhav goes to Vrindavan, A potom nakonec Uddhava jde do Vrindavanu preaches to the queens of Dwarka. a káže What královnám, Uddhav couldn't. Anyway, káže královnám z Dvaraky u Uddhava Kundu. and then he goes to the Himalayas, to Pak, the sages. pak jde do Himalají, aby navštívil ty světce. That's a whole story. Takže to je celý příběh. But the mission of Uddhav to bring this essential knowledge. So Krishna gives all the essential knowledge again. Takže ta mise Uddhavy je, že on přináší tu celou esenci toho poznání a Krishna mu to znovu přednáší. And the 12th canto is about Kali Yuga. No a 12. zpěv je o Kaliuze. And the process of self-realization in Kali Yuga is described there. A je tam popsán způsob seberealizace v Kaliuze. Yeah, it's addition. Takže to je dodatek. Yes. A jsem se chtěl zeptat, možná to bylo řečeno, z písmu jsem to, ale když vlastně ty zábavy jsou to nejvyšší, čeho jako člověk musí dosáhnout jako step by step, jako postupně od jedničky po tu 10, tak proč se třeba na ulici jako rozdávala rovnou ta Kršna knížka, rovnou to jako 10 kanto v uvozovkách, ten výtažek z toho. So if we have to go step by step, canto by canto, to reach Krishna's pastimes in the 10th canto, why do we distribute Krishna book on the street to the normal people? Yeah, that I try to explain. Tak já to zkusím vysvětlit. Krishna book is different from the 10th canto. Krishna knížka se liší od 10. zpěvu. Krishna book has Prabhupada's purport. Krishna knížka má v sobě ty Prabhupádové výklady. He mixes the verses of the 10th canto with his purport, with his explanations. On smíchal vlastně ty verše 10. zpěvu se svými vysvětleními. In that way, people cannot misunderstand. Tím způsobem lidé nemůžou špatně pochopit, kdo je Krishna. That's how I came to Krishna consciousness. Takhle třeba já jsem přišel ke Krishna vědomí. The first book I read was Krishna book. První kniha, co jsem četl, byla kniha Krishna. It's very powerful. Je to velice mocné. Prabhupada said Krishna book, we must
read before you go to bed. Prabhupada řekl, že Krishna knížku musíme číst, než jdeme spát. You read Krishna book. Čteš Krishna knížku. Then you fall asleep dreaming of Krishna. Takže když čteš Krishna knížku, pak usínáš a bude se ti zdát o Krishnovi. Next morning you get up and the first thing you are thinking of was the last thing you did previous day was reading Krishna book. A když se ráno potom probudíš, tak si vzpomeneš automaticky na to, co jsi dělal poslední věc minulý den, což byla Krishna knížka. If we want to please Krishna, Srila Prabhupada, we must follow his instruction before going to sleep, Krishna book. Jestli chceme potěšit Šrilu Prabhupádu, musíme následovat jeho pokyny, to znamená číst před spaním Krishna knížku. Very powerful. Velice mocné. Anything else? Ještě něco? Yes. Jenom Maharaj říkal vlastně, že to čampu, tak je ta kombinace ty prózy a těch veršů. Yeah. Takže jako i v Bhagavatamu to někde je, že někde jsou jako verše a někde ta próza, tak jestli se jako na ten Bhagavatam taky nedá podívat. Yeah, I will answer that the point, what you are saying is the Bhagavatam has that also, is prose and but mostly there are verses. Většinou Bhagavatamu jsou pouze verše. The prose is very rare. Próza je velice vzácně. In the champus there is much more prose. V těch knihách čampu je mnohem více té At prózy. least half of it. Minimálně půlka. But these champus are very nice to read. To je velice pěkný číst ty čampu. Ananda Vrindavan champu is very nice. Ananda Vrindavan čampu je velice krásný. Kavikarnapur. And Gopal champu. Kavikarnapur. Taky Gopal čampu u Jivy Goswami. The champus. Tak to jsou ty čampu. Anything else? Ještě něco? Yes. Maharaj, you mentioned maybe somewhere in the middle of your speech that our condition solves all problems because of papa, sins. Maharaj zmínil, že podměné duše mají problémy kvůli hříchům pápa. And then you added that when we are doing good things, pious things, that they are not bringing any bad. A potom Maharaj řekl, že když dáme ty zbožné činnosti, tak z toho nejsou žádné špatné reakce. So, because we can see that if someone is or has a pious credit, he will go to higher planetary systems and Když někdo dělá ty zbožné činy, má ty zbožné kredity, tak půjde na vyšší planety. and he can be easily entangled in sense enjoyment again. Pak se může snadno zaplést do smyslového požitku. So if you can kindly explain or give some your thoughts about this. Řekl si, může Maharaj nějak rozebrat víc. Yeah, the thing is, why are we here in this material world? Ta věc je, proč jsme vlastně tady v tomhle hmotném světě? We want to enjoy it. Jestli chceme požívat. That's why we came here. Proto jsme sem přišli. So the scriptures give this possibility. Takže písma dávají tuhle možnost. You can enjoy if you follow the scriptures, karma kanda. Můžeš si užívat, když budeš následovat ty karma kanda písma. And you will enjoy more and more. A budete si užívat víc a víc. But you have to pay for it. Ale musíš za to zaplatit. It's not gratis. Není to zadarmo. You have to do pious activities. Musíš dělat zbožné činnosti. Like King Nrija in his previous life. Jako král Nrika ve svém minulém životě. He did so many pious activities. Tolik zbožných činností. So, but still he came before Yamaraj. A když přišel před Yamaraje, because he has offended unwillingly a Brahman. protože nevědomě urazil Brahman, He said, what do you want?
Tak Maharaj se zeptal, co chceš. First your pious activities or your impious activities? Chceš nejdřív dostat ty svoje bezbožné nebo zbožné činnosti, reakce? So King Nariya said, I first want the reaction for my impious activities. Tak král Nigar řekl, tak první chci trpět reakce ze své bezbožné činy. Became a lizard. A stal se ještěrkou. Prabhupada said, that was stupid. Prabhupada řekl, to bylo hloupé. He should have asked first reactions of his good activities. Měl požádat nejdřív o reakce za své dobré činnosti. And then practice Krishna consciousness and get rid of all your bad activities. Pak mohl praktikovat vědomí Kršny a zbavit se všech těch hříšných činností. So that is the point. Yes, that's why people are here. Takže to je ten bod, proto lidé jsou zde. But you can opt, I'm doing these nice activities, or I'm performing Krishna conscious. Můžeš vybrat, buď budeš dělat ty pěkné zbožné činnosti, anebo budeš dělat vědomí Kršny. And get out of the system. A dostat se z toho všeho pryč. Because you go to heavenly planets and your credit is going down. Protože když půjdeš na nebeské planety, tak ten kredit se vyčerpává. When it's nearly to zero, A když už je skoro na nule, you come back tak se vrací zpátky, for a refill of your credits. aby si znovu dobil ten kredit. It's very risky, Je to velice riskantní, because you may do pap protože instead. můžeš You don't know. místo toho dělat hříšné činnosti, ty nevíš. So better to get out. Takže lepší je z toho jít úplně pryč. Because this enjoyment is just the illusion. Protože ten požitek je jenom iluze. It's for the body, it's not for us. To je jenom pro tělo, není to pro duši. Anyway. Yeah, actually, therefore I asked that Maharaj said that these pious activities are not bringing any bad. So, but ultimately we can be entangled and going back to sense enjoyment. So I was just wondering that why Maharaj didn't mention the, transcendental activities instead. Mm-hmm. Proto jsem se na to ptal, že Maharaj říkal, že za ty zbožné činnosti nejsou žádné špatné reakce, ale prostě mě vrtal hlavou, proč mi toho Maharaj nezmínil, že máme vykonávat raději transcendentální činy. Yeah, it's the transcendental position. From the transcendental position. Z té transcendentální pozice, What does Prabhupada said? co říká Šla Prabhupada? You have a Kaudong pati. Že máte ten kravinec. The bottom is dry. A ze spoda... No, the bottom of the pati is wet. Ten kravinec je, z vrchu je vlhký, nebo suchý. But the upper side is dry. Ze zhora je to suchý a z druhé strany ze spoda je to mokrý. So, thinking of pious and impious activities, what is best? Takže takhle někdo přemýšlí, co je lepší, zbožné nebo bezbožné činnosti. It's like discussing which side of the Kaudong pati is better. The wet side of the dry side. Takže to je jako přemýšlet, která strana toho kravince je lepší, ta suchá strana nebo ta mokrá strana. But Prabhupada said, after all, it is stool. A Prabhupada říká, no konec konců je to všechno jenom výkal. And that is what it is. Takže to je to, co to je. So from the transcendental point of view, it's senseless. Good or bad, it's all bad. Takže z transcendentální pohledu to nedává smysl. Ať už je to něco dobré nebo špatné, je to všechno špatné. Because it keeps you in the cycle of birth and death. Protože tě to udržuje v koloběhu rození a smrti. Intelligent persons want to get out. A inteligentní osoby se z toho chtějí dostat pryč. Anything else? Ještě něco? Good. Should we start?
Another 10 minutes. Ještě chvíli můžeme pokračovat. So this pastime starts with the cowherd boys herding the cows in the company of Krishna and Balaram. Takže ta zábava začíná s tím, že pasáčkové pasou krávy ve společnosti Krishny a Balarámy. And the cowherd boys were feeling hungry. A pasáčkové cítili hlad. They address Krishna. They say, "O Krishna, hunger is a man's worst enemy." A oslovili Krishnu. O Krishno, hlad je největší nepřítel člověka. So if you can help to destroy your hunger, Když můžeš pomoci zničit náš hlad, then you Krishna will be successful in conquering this enemy. tak ty, Krishno, budeš úspěšný v zabití tohoto nepřítele. Of course, Lord Krishna desired to please his devotees. Samozřejmě Krishna chce těšit své oddané. Well, he had in mind, he wanted to please certain devotees. On měl na mysli to, že chtěl potěšit určité oddané. He wanted to please the wives of this ritualistic Brahmins. That is what Krishna had in mind. Krishna měl na mysli to, že chtěl potěšit ty manželky těch ritualistických brahmanů. So Jiva Goswami states, Krishna wanted to give mercy to the wives of the Brahmins. Jiva Goswami říká, Krishna chtěl dát milost manželkám brahmanů. But he arranged that the cowherd boys first would ask the husbands in order to show the glories of the wives of the husband. Ale zařídil to tak, že ty pasáčkové nejdříve přišli za těmi brahmany samotnými, aby ukázal tu slávu těch jejich manželek. Of course, in this chapter we will learn how the Brahman's wives developed devotion to Krishna. V této kapitole se dozvíme, jak ty manželky brahmanů rozvinuly oddanost Krishnovi. So Jiva Goswami concludes that Lord Krishna is the Lord of the universe. Jiva Goswami uzavírá, Pán Krishna je Pán vesmíru. Is showing his sweetness and power in the universe. Ukazuje svoji moc a sladkost ve vesmíru. And so Krishna caused devotion to arise, to develop in the soft-hearted women. Že Krishna způsobil, že ta oddanost se rozvinula v těch měkkých srdcích těch žen. So we have this pastime Takže máme tu zábavu, of the wives of the ritualistic Brahmins, kde jsou ty manželky těch ritualistických brahmanů. chapter 23. Kapitola 23. Chapter 24 is A 24 je co? the worship of Govardhan. Uctívání Govardhan. Chapter 26 26 je co? is the Lifting. lifting of Govardhan. To je zvednutí kopce Govardhan. Good. What happened first? Takže co se stalo nejdřív? 3 pastimes. 3 zábavy. The wives of the realistic Brahmins, Ty manželky těch brahmanů. the worship of Govardhan, and the lifting of Govardhan. What happens first? Uctívání Govardhanu a potom je zvednutí Govardhanu. Co se stalo nejdřív? Chronologicky. Worshipping. Mm-hmm. Lift first. Oh. Worshipping after that. No. First worship, then lifting. Nejdřív uctívání, potom zvednutí. But happened this before the pastimes of the Brahmins, the ritualistic Brahmins that we are discussing now, or after? Ale stalo se to před, nebo to
nebo po té zábavě s těmi ritualistickými bráhmany. Did Sukadeva Goswami tell it in chronological order? Říkal to Šukadeva Goswami chronologickým způsobem? What is the order then? Tak je v jakém pořadí to teda bylo? Jiva Goswami explains that. Jiva Goswami to vysvětluje. These pastimes occurred in the summer after the worship of Govardhan and the lifting of Govardhan. Tahle zábava se odehrála v létě po uctívání a zvednutí Govardhanu. So in these pastimes, the wives of the Brahmins, did they knew Krishna lifted Govardhan? Takže v této zábavě těch brahmanských žen, oni věděli, že Krishna zvednul Govardhan? Yes. Ano. Because it happened the summer after the worship of Govardhan. Se to stalo v tom létě po tom uctívání Govardhanu. The worship of Govardhan took place in the autumn of the previous year. Uctívání Govardhanu se odehrálo na podzim předchozího roku. He states that Sukadeva Goswami was in such ecstasy that they mixed up the chronology. Takže Jiva Goswami říká, že Šukadeva Goswami se dostal do takové extáze, že to pomíchal časově. It did not relate it in chronological order. Nevyprávěl to chronologickým způsobem. That means that the wives of the Brahmins must have been aware that Krishna lifted Govardhan at the time of this pastime took place. To znamená, že ty manželky Brahmanů věděli to, že Krishna zvednul ten kopec Govardhan. So they knew because who prepared the jagya for Indra at the beginning of the Govardhan pastime? Who were the Brahmins who were preparing these jagyas? Ty manželky to věděli, protože kdo byli ty bráhmanové, co připravovali tu jagyu pro Indru před tou zábavou s Govardhanem? Kdo to byl? It were the same ritualistic Brahmins. Byli právě ti stejní ritualističní bráhmani. Were they living in Vrindavan? A žili oni ve Vrindavanu? These ritualistic Brahmins and his wives. A s manželkami? They were living at the outskirts of Mathura, near to Vrindavan. Oni žili na předměstí Mathury, blízko Vrindavanu. So that means the wives of the Brahmins, they were aware that Krishna lifted Govardhan when this pastime took place. Znamená, že ty manželky Brahmanů věděli, že pan Krishna zvednul Govardhan. And it was their husbands who prepared for the Indra Jagya on request of Nanda Maharaj, which led up to the worship of Govardhan Hill. A věděli, že to byli právě jejich manželé, ty Brahmani, kteří připravovali tu Indra Jagyu předtím, než se uctíval Govardhan. So Lord Krishna said to the Kaurabas, yes, you go to this group of ritualistic Brahmins. Takže pán Krishna řekl pasáčku, ano, běžte za těmi Brahmany. So these Brahmins were expert in performing the Angiras sacrifice. Ti Brahmanové byli experti na vykonávání Angirasa oběti. A sacrifice meant to gain promotion to heavenly planets. To je oběť, kterou se můžete pozvednout na nebeské planety. So Vishwanath Chakravarti Thakur comments, he says, Krishna sent them first to these Brahmins. Vishwanath Chakravarti komentuje, Krishna je poslal nejdříve za těmi Brahmany. To show that Krishna does not give mercy to those who have no bhakti. Aby ukázal to, že Krishna nedává milost těm, kteří nemají bhakti. Although they were endowed with austerity, knowledge, and they knew the religious principles. Ačkoliv oni znali náboženské zásady a měli poznání a odříkání.
So it gives His mercy to those who have bhakti, Ale on dává svoji milost těm, kteří mají bhakti. even if they don't have much knowledge and are not austere. I když takové osoby nemají moc poznání a nejsou říkové. So Jiva Goswami said these Brahmins in this Angira sacrifice, they were chanting the Vedas. Takže Jiva Goswami říká, že oni v té Angirasa oběti zpívali Vedy, but they did not know the meaning of the Vedas. Ale neznali smysl Ved. Because they were performing sacrifice for elevation to Svarga. Dělali oběť pro povznesení na Svargu. What's the meaning of the Vedas in Bhagavad Gita? Co říká Bhagavad Gita o smyslu Ved? Yes. To know Krishna. Vedassa sarva eva vidya vedanta kit vidam eva cham. I'm to be known by the Vedas. Krishna říká, smyslem Ved je poznat mě. I'm the compiler of the Vedas. Já jsem sestavil Vedy. I'm the knower of the Vedas. A já jsem znalcem Ved. I'm to be known by the Vedas. A smyslem Ved je poznat mě. So, in addition, they did not know who Krishna was, but they were bewildered by the Karmakanda section in the Vedas. Že oni nevěděli, kdo je Krishna a zároveň byli zmateni karmakánskou sekcí Ved. So this is the manual for the materialist, how to enjoy more and more in this world. To je manuál pro materialisty, jak si užívat víc a víc v tomhle světě. Most materialists in this world don't know that. Většina, how to make material nature reciprocate. Většina materialistů v tomhle světě neví, jak to udělat, aby ta hmotná příroda se jim dobře odvděčila. Therefore they get always in difficulties. Proto se vždycky dostávají do potíží. In this war, so many things happening. Tolik válek a všeho, co se děje. They don't care for the scriptures. Oni se nestarají o písma. But the demons of the past, they were material intelligence. They used the Vedas to get more and more enjoyment. A dokonce i démoni v minulosti byli inteligentní a používali Vedy k tomu, aby získali víc a víc požitku. The great specialist in this Karmakanda is Sukracharya. Velký specialista na Karmakandu je Sukracharya. A Paka Brahman. Paka Brahmana. And he became very popular with the demons. A ten byl u démonů velmi populární. Because he promised them more and more enjoyment. Protože jim slíbil jim víc a víc požitku. The demons, the small demons today are so stupid. A ty malincí démoni v dnešní době jsou tak hloupí. They don't know how to make material nature reciprocate. Nevědí, jak to udělat, aby hmotná příroda se odvděčila. At the university, one of my first courses of Hinduism. Na univerzitě jsem dával kurz hinduismu. The principle of Rita is explained. A tam je princip Rita. How by performing of sacrifice for Vishnu, how to make material nature reciprocate. Vykonáním oběti pro Vishnu a se udělá to, že ta příroda se začne odvětšovat. If you follow this principle, that is dharma. Když následujete ty principy, to je dharma. Then you get artha, wealth. Pak získáte artu, bohatství. And calm, all your desires are fulfilled. A získáte material desires. Kámu a budou splněny všechny vaše hmotné touhy. Of course, from a spiritual platform, it's all stupid. Samozřejmě z duchovního pohledu je to všechno hloupost. But okay, the karma, it's stupid because you remain rotating in this material world, rotting in this material world. Je to hloupé z toho důvodu, že budete rotovat a hnít v tohoto světě. So these ritualistic brahmas were just bewildered by it. Takže ty rituální bráhmanové byli s tímto zmateni.
attracted to the karma kanda section in the Vedas. Připoutáni k karmakáně ve Vedách. Krishna in Bhagavad Gita calls it the flowery language of the Vedas, Krishna Bhagavad Gita to nazývá květnatým jazykem Ved. recommending fruitive activities for elevation to heavenly planets, Doporučují plodnostné činnosti k povznesení na nebeské to planety. get good birth, Stanete lepší zrození, power, moc and so on, a tak dále. and die and suffer again and again. A potom umřete a budete zase trpět. Krishna says, being desirous of, in Bhagavad Gita, being desirous of sense gratification and opulent life. V Gítě říká Krishna, takže oni touží po smyslném požitku a bohatém životě. They say, yes, there's nothing more than this. A tyto osoby říkají, ano, nic než tohle není. But Lord Krishna advises Arjuna, you become transcendental to these Vedic rituals. Krishna radí Arjunovi, staň se transcendentálním vůči těm védským rituálům. They give only temporary fruitive results. Protože dávají pouze dočasné, plodnostné výsledky. But then the pastime continues. Zábava pokračuje. Lord Krishna puts himself in a lower position. Pán Krishna se dává do nižší pozice And he glorifies Lord Balaram. a opěvuje pána Balaráma. He says, you should beg for food in the name of Balaram, Měli byste šebrat jídlo ve jménu Balaráma. and also in my name, but first A Balaram. taky ve mém jménu, ale nejdříve pro Balaráma. This Lord Krishna requested the boyfriends to request charity. Takhle pán Krishna řekl těm pasáčkům, aby požádali o ten milodar. So Krishna, because Krishna was thinking the cower boys will feel embarrassed to approach such Paka Brahmans. Pán Krishna si myslel, že pasáčkové se budou bát takhle přistoupit k těm velkým bráhmanům. So Krishna said, no problem, you chant holy names of Balaram and Krishna. Tak Krishna jim řekl, tak není problém, tak zpívejte svaté jména Balarámy a Krishny. Because when you speak the holy names, Balaram and Krishna, you say the holy names of Balaram and Krishna to these Brahmins, they may wake up from their slumber of ignorance. Protože když takhle řeknete ta svatá jména Balarámy a Krishny těm bráhmanům, tak oni se možná probudí z toho svého spánku nevědomosti. Krishna, and you call first the name of Balaram. A Krishna řekl, nejdřív řekněte slovo Balaram, Because he's a Kshatriya. že on je kshatriya. And because he's a Kshatriya, they may give charity out of respect. A protože on je kshatriya, tak možná dají ten milodar z úcty. So generally devotees should not beg. Většinou odaní by neměli žebrat. But since you are sent by Balaram and me, there is no fault, Krishna says. Ale protože jste posláni Balarámem a mnou, tak tam není chyba. By calling out the holy names, that fault will be destroyed. Když budete vyslovovat ta svatá jména, tak veškeré ty chyby budou zničeny. That Sanatana Goswami, he confirms, he says, especially in this Kali Yuga, where the Yuga Dharma is chanting of the holy name, and all other spiritual practices such as deity worship and fire jhagyas, they can only be free from fault combined with the chanting of the holy name. Sanatana Goswami říká speciálně v této době, Yuga Dharma je zpívání svatých jmén a uctívání božstev a ohňové oběti můžou být úspěšné pouze ve spojení se zpíváním svatého jména. Therefore, devotees who do deity worship, proto odaní, co dělají uctívání božstev, they can only do deity worship in ISKCON můžou pouze uctívat božstva v ISKCONu, when they chant 16 rounds of the Hare Krishna.
budou, pokud zpívají 16. Hare Krishna Mahamantry. So yes, all Brahman initiated devotees must chant 16 rounds to be able to do deity worship. Všichni brahmanské zasvěcení oddaní musí zpívat 16, aby mohli uctívat božstva. The same when we do fire jagyas, A podobně, když děláme ohňové oběti, then it can only be successful if combined with the chanting of the holy to name. bude úspěšné pouze ve spojení se zpíváním svatého jména. When Srila Prabhupada he organized the installation of Krishna and Balaram in Vrindavan, Prabhupada organizoval instalaci Krishna a Balaramy ve Vrindavanu. he had to ask some Brahmins, Vrindavan Brahmins, to do the installation because otherwise the people of Vrindavan would not accept it as bona fide. Tak on musel pozvat nějaké místní vrindavanské brahmany, aby to udělali tu instalaci, jinak by to místní lidé nepřijmuli, že to bylo bona fide, ta instalace. So they would not have taken the installation seriously if it had not been conducted by local Brahmins. Kdyby to nedělali ty místní brahmani, tak ty lidé by to nebrali vážně. But while the installation ceremony was being conducted by these Vrindavan Brahmins, Ale mezi tím, co ty vrindavanští brahmani vykonávali tu instalaci, the devotees led a vibrant kirtan of the holy names. oddaní dělali úžasný kirtán svatých jmen. Srila Prabhupada said this chanting of the holy name was the real act of installation. Prabhupada řekl, že tohle zpívání svatých jmen je ta skutečná instalace. Of Shri Krishna Balaram. Shri Krishna Balaramy. I will stop here. Když tady skončím. Any question? Jaké otázky? Have a few minutes. Yeah. How we can learn how the Krishna's pastimes activities go chronologically? Jak se můžeme dozvědět, jak vlastně chronologicky probíhaly ty Krishnovy zábavy? Say that again. How can we learn how these Krishna's pastimes were chronologically going on? Because it's mentioned in the Puranas in that order. Že v Puranách je to v tom pořadí popsáno. There are many references to that. A na to je mnoho referencí. You know, the 6 Goswamis? 6 Gosvámích. Nana chastra vichayana kanitu nipuno sadharma samstapako lokana titakarino tribhuvane manye saranya karo Radha Krishna Padara Vinda Bhajana Namdena Matadika Vande Upasanatana Ragujuro Jijiva Gopalaka. The 6 Goswamis has scrutinized all the revealed scriptures. 6 Gosvámí zkoumalo velice podrobně všechna zvěná písma. And they got the essence of all the scriptures about Krishna. A oni shromáždili veškerou tu esenci těch písem o Krishnovi. And Nectar of Devotion is an example of that. A nektar oddanosti je příkladem toho. Coming from so many scriptures. Tam jsou citáty z tolika písem. But it's the essence. To je ta esence. So they have studied all the Puranas. Takže oni prostudovali všechny Purány. So they know the sequence. Takže oni znají to pořadí. It's in the Puranas. Je to v Puránách. If you have a few lifetimes, you can read them all. Pokud budeš žít hodně životů, tak si to můžeš všechno You can přečíst. start with the Garga Samhita, Můžeš začít s Garga Samhitu. $600. Za $600. Ashuta Kotra. A Šuta Gotra ti to prodá. But there are many other Puranas. Ale je mnoho dalších Purán. Hope we bless you with a long life. Tak přejeme ti dlouhý život. Yeah, we had Rama Harshana Sutta had also studied all the Puranas. Rama Harshana Sutta taky prostudoval všechny Purány.
And then Balaram comes there and kills him with a straw. A pak přijde Balaram a zabije ho se stébem trávy. And all the sages of Namasaranya said, but he was going to speak on the Puranas. No, He's the only one who read it. A všichni ty svědci začali říkat, no ale to byl jediný, který to všechno prostudoval, ty Purány, a on teďka zrovna měl začít mluvit. Balaram said, no, I can bring him alive again. A Balaram říkal, no, tak já ho můžu znova oživit. The sage, no. You are the supreme person. You are the supreme personality of Godhead. Whatever you do is all right. But maybe you can go on pilgrimage to purify yourself as an example for others. A tak ty svědci říkali, ne, to je v pořádku, ty jsi nevyšel z božství, to je v pořádku, co jsi udělal, ale možná bys měl jít na poutní cestu, abys ukázal příklad pro ostatní, jak se očistit od hříšných reakcí. Of course, there are other reasons why they knew the chronology. Takže jsou i jiní svědci, kteří znají tu chronologii. Most of them were self-realized souls. Většina z nich jsou seberealizované duše. They could see the aprakrit lila, the unmanifested lila of Krishna. A oni vidí tu aprakata, nebo ty neprojevené zábavy Krišny. Direct experience of the past. Přímo zažívají ty zábavy. So they knew. Takže oni to vědí. Because many of these acharyas give so many pastimes which you don't find even in the scriptures. Mnoho z těchto acharyů vlastně popisuje zábavy, které ani v písmech nenajdete. Because they were there in the past. Protože oni byli tam uvnitř těch zábav. Anyway, that's too esoteric. A tohle už je moc ezoterické. Good. We will stop here. Tady skončíme. We continue tomorrow. Thank you very much. Pokračovat zítra. Děkuji moc krát. Chandra Srimad Bhagavatam ki, Jai. Srila Prabhupada ki. Jai. This one is back to Good time.